Vašek Gregor, ahoj. Já vás vítám u nového videa na našem kanálu Žraloci sobě. Mým dnešním hostem je Petr Svoboda, majitel firmy Shopsys. Petře, ahoj. Čau, Vašku. Jak dlouho už podnikáš? Počítáme-li už ty začátky a pokusy v pokojíčku, tak je to 17 let. 17 let. Takže opravdu přestavení podnikatel a majitel firmy je asi to nejpřesnější. Je to nejpřesnější. A to je i něco, co bych dneska chtěl probrat jako to hlavní téma. Je ten, nemožná ty detaily, ty technické a věci, co se dokáže všude naučit, ale asi ten přístup. Přístup k tomu podnikání, k biznesu a k financím celkově. Protože tebe vnímám jako velmi úspěšného podnikatele, ale těch je spousta. Co se mi líbí u tebe je velmi unikátní přístup k financím a k tomu, jaký máš money management, kde myslím si, že ty opravdu velmi chytře investuješ ty prostředky, ať už třeba svoje osobní nebo ty firemní, ale i když dostaneš nějaký přístup ke kapitálu, tak nejednáš neuváženě. Čím si myslíš, že tohoto je? Osobních prostředků moc nemáme, takže všechny jsou ve firmě vlastně. Což je ta správná odpověď. Jo, a proč to tak je? Ne vždy jsou všechny moje. Možná ještě budeme řešit, ale minoritní podíl ve firmě mají investoři, takže vlastně cítím zodpovědnost za to, co, že spravuju vlastně jako naš společný kapitál. Ale jako spíš to bylo vždycky tak, že mám nějakou jako vizi a nějaký záměr, nějakou snahu a k tomu potřebuji vlastně ty peníze. Takže to určuje vlastně, kde jako plynou potom. A někdy je to těžké, jako i v různých marketingových aktivitách, co jsme rozjížděli, jako posoudit. Vydáváme třeba vlastní časopis pro B2B manažery v e-commerce. Dneska už v commerce obecně, což každé číslo stojí jako balík. A jako nezměříš, že si to přineslo něco. Ale jako věříme tak intuitivně, že to bude fungovat. Říkám v množném čísle, protože někde jako nestačí, že věřím jenom já, že já to dělat nebudu, takže musí věřit ostatní. No. Takže zrovna tenhle typ jako investice někdy je hodně pocitový. Ale intuitivně většinou je to nejlepší rozhodnutí. No a proč si myslíš, nebo co je způsobené tím, že uvažuješ takhle? Že opravdu ty peníze jsou pro tebe prostředek k nějakému cíli, k nějaké investici. Že to není něco, co by si měl pro svůj užitek. Proč jsi třeba nekoupil drahé auto nebo hodinky, když jsi získal peníze? To je složité. Kdybych si za ty peníze, co jsem získal, koupil drahé auto, tak asi nemám dobrý vztah s investory úplně, za prvé. A za druhé, nevím, tak jako jezdím v pěkné nové oktávce na operách a jezdí to dobře, tak na co bych potřeboval lepší auto. Tak asi tak, no. Ale asi vím, kam míříš, prostě mě nebaví jako ten požitek z těch věcí, mě baví jako žít ty věci. A nežiju to, že jezdím v autě. Žiju to, že můžu prostě budovat firmu, můžu vstupovat na různé trhy, ať už jako do zahraničí, což investice nám teď umožňuje, tak i jako napříč jako naším českým trhem, do různých vertikál. Prostě realizovat svoji vizi a to je asi větší zábava, než jezdit po dálnici v autě. Takže a ani třeba do jiných věcí, do těch užitkových nebo materiálních peníze nedáváš, předpokládám. No, možná, jo, tak žiju v domě, ten je na hypotéku, kterou platím. Hodně jsem cestoval, teď mám ale dítě, jak to má chviličku pauzu, takže jako já radši cestuju, než abych měl ty věci, protože mě to je jako možná z výchovy, mě vždycky učili, jako, že do hrobu si nic nevezmu, kromě vzpomínek a tak nějak to jako cítím i osobně. A to cestování jako není úplně levné. Jo. Kdybych jako sečetl, co všechno to už stálo a to cestuju dost low cost. Jo. Ale když už jsem někde jel, tak většinou třeba na měsíc. Ale s letenkama se vším jako stojí nějaké peníze. Tak možná bych si jako mohl koupit krásné auto, ale určitě by to nebyl takový zážitek jako procestovat Jižní Ameriku, Střední Ameriku a podobně. Tak hlavně dá ti to tu perspektivu, zase nějaké zkušenosti, které můžeš využít. No, někdo mi to věří, někdo ne, ale jako nejlepší nápady v podnikání u mě vždycky vznikly, když jsem jako dlouho mimo tu firmu, což je jako paradox, jo? Že tu firmu vlastně žiješ, ale nejlepší jako posun té firmy přijde, když té firmě jako nejsi, nebo to je aspoň můj scénář. A fakt jako ty nejzásadnější rozhodnutí vždycky byly po tom, co jsem měl jako fakt odstup od té firmy.
A někdo ho dělá, jako teď zase se začíná jako víc mluvit o Billu Gatesovi, já si jako, ať už je to dobré PR, anebo jsou to fakt jako dobré věci, které dělá, čemuž věřím, tak jako, že on se někde na týden zavíral s knihama, já jsem zase potřeboval na 4-5 týdnů jako odjet, vypadnout. To mě naučilo mimo jiné jako i to, tu firmu perfektně zdelegovat, prostě perfektně ji postavit zastupitelnou, ať nemusím všechno řešit. A řešil jsi toho celkem dost, co tak nějak vím z komunikace s tebou za ty roky. Díky čemu si myslíš, že jsi to přežil? Ty, třeba ty těžké období, kde opravdu to nebylo jednoduché, třeba s financemi, nebo odcházeli klíčoví lidi z té firmy. Protože ty jsi říkal, že podnikáš 17 let. A to už je hodně dlouhá doba, za kterou těch nejrůznějších failů a úskoků je neskutečně mnoho. Takže co ti dodalo tu možná vytrvalost? Jasně, štěstí hraje roli, ale co ti dodalo tu vytrvalost, že jsi to opravdu přežil, prošel tím a došel jsi k nějakému úspěchu? Je to asi takové jako klišé, které říká každý, ale o to víc je možná pravdou. Jo? A když tak to vypípejte, ale jako neposrat se. Jo? Prostě přijde nějaká, jako nějaký problém, já to fakt vidím jako výzvu. Jako samozřejmě, že jako taky kňourám, taky nechci znova řešit nějaký problém cash flow, taky nechci jako řešit, že tam musím propustit člověka, který jako 10 let byl mým fakt skvělým přítelem. Ale jako to jsou vždycky výzvy, z kterých vždycky ta firma vyjde jako silnější. A nevím, jestli to je jako tvrzení, které už jsem si tak otiskl do mozku, takže už tak k tomu přistupuju. A pak jako naštěstí to začíná jako prokopírovávat i do těch lidí skrz jako management a dál. Doufám, teda cítím, že to tak je. No a nebo jsem se v tom zamotal. No, tečka, prostě věřím, že se člověk nesmí vzdávat a v každém problému vidět příležitost. A jako je to jízda, já jsem tu firmu už jako začínal mít poměrně stabilní, tak jsem se rozhodl, jako už to je jako pro mě nuda, chci to zas trošku posunout na postavit produkt, který jako nemá přinejmenším jako v měřítku střední Evropy konkurenci, jo, přijmout investory, jo, a zase jako nová jízda a ti lidé jako někteří drží krok a potřebují tenhle vlastně jako vítr pořád a tyhle změny, někteří lidi naopak ne, jo, někteří jsou jako rezistentní, už by radši, ať je to jako stabilní, už nechtějí prostě slyšet, jako, že zase jako něco neplníme, jo? Už by nejraději jako viděli pořád ty krásné jako, dashboardy, a to mě nebaví. No? Takže jako, i to určuje, jací lidé mě obklopujou vlastně. A, no, takže jako, hodně ze široka jsem se snažil odpovědět na tvoji otázku, odpověděl jsem. Já myslím, že odpověděl. Co třeba bylo nejtěžší pro tebe překonat při budování těch týmů? Protože dneska firma už je celkem velká. Kolik máš teďka zaměstnanců? Zhruba 70 lidí. 70 lidí, což už není úplně mini startup, už je to přece jenom podnik. Tak co byly ty nejtěžší kroky, které jsi musel překonat? Tak bylo mraky. A když se ptáš jako na týmy, nějaký jako přerod, 17 let zní jako fakt jako dlouhá doba, jo. Ale vem si, že jsem začínal jako 16-letý student, a byl to jako vlastně koníček, ono tak všechno jelo automaticky, jo? Jako dělal jsem, co mě baví, přidali se ke mně nějací lidé, postupně se jako měnili, jo? To už se ve firmě mohlo protočit 1000 lidí, možná i více jako za ty roky. No a teď nějak to profesionalizovatělo, to je zvláštní slovo, ale profesionalizovali jsme se vlastně vždycky jako ani ne jako, že bychom si najali nějaké experty, ale spíš jako, že jsme se jako zavázali k nějakému zase o něco většímu projektu, než byl předchozí. A pořád jako kousek větší, což byl jako závazek vlastně opravdu tu firmu dělat jako lepší i vevnitř, lidi rozvíjet, procesy rozvíjet, zastupitelnost budovat, jo? Nebýt jako nezastupitelný, protože to generuje nejvíc problémů, když jako někdo onemocní, odejde, vypadne. Takže spíše jako překonat tenhle mindset, že hele, už začíná být větší firma. No ale jako nevždy se to dařilo, jak jsme jeli tak jako raketově a to už je hodně let zpátky, tak jako přišly i doby, kdy jsme třeba tam byli tak špatně, že jsme museli jako skoro půlku lidí pustit. No, to bylo fakt těžké, to mě jako naučilo hodně. Nepříjemná situace, ale jako říct těm lidem, jako jsme moc dobří kamarádi, ale už jako nemáme peníze a jako polovina z vás musí jít a teď ještě vyber tu polovinu, jo.
zase, jako ohlédnu se zpětně, největší posílení mě jako osobnosti i té firmy, protože jako najednou v té firmě zůstali lidi, kteří pro ní fakt jako chtěli dýchat. Jo. A těmahle lidma se pak dá jako fakt stavět na tom super tým a hlavně pak navalujou jako další podobné lidi, podobně smýšlející lidi. Takže když bych to měl nějak zhrnout, tak díky svému nastavení přitahuješ i stejný typ lidí, které do toho týmu potřebuješ, s kterýma spolupracuješ. Máš kvalitní money management, co se týče toho, do čeho peníze investuješ, ať už jsou tvé nebo investora. Neinvestuješ to do kravin, ale je to něco, kde máš aspoň ten předpoklad, že to posílí, pomůže té firmě, nemusí. A potom snažíš se budovat tu zastupitelnost a ještě něco? A neposrat se. No a nevzdávat se. Jo. A říkat, teď jsem si to odnesl z jednoho setkání, co uspořádal Reflex Capital jako s různými fundry a přesně to jako Ondřej říkal. Ta kultura jako fail fast, jako nejde to, vzdej se, to prostě není, co si myslím, že je to nejlepší. Naopak jako je třeba jako vydržet a trvat si jako za to, na té vizi. Jo. Jako dobře, někdy je třeba to udělat obkličku, obejít to, někdy fakt jako přes tu zeď to jako nejde, ale takhle jako se na to dívám. A když jsme mluvili o těch penězích, tak taky, jak dneska už neřídím finance, jo, ale než jsme si mohli dovolit finančního ředitele, tak jsem si říkal, tak už jsme jako udělali dost průseru, teď potřebuji nějakou předpověď toho cash flow, jak na to. Jo? A začal jsem číst knížkách, najal si nějaké jako odborníky, abych vlastně se sebe udělal finančního ředitele. No, teď něco takového dělám jako s produktem a na obchodě a jak už ucítím, že je to dobrý, tak to zase předám. No, jako nějakou chvíli si to buduju u sebe vevnitř a pak to prostě předám lidem, kteří jsou lepší než já. Ale už tomu rozumím, což je ten jako klíč pro mě, tak je jako důležitý. Ty už do té firmy moc nechodíš, ne? No, to si jenom myslíš, jo. Jako chodím tam velmi často. Takže nejsou to jenom skoro denně. Ne, nejsou. No. Ale jsou součást taky té práce. Tak se dělá ten obchod, což je možná i dobrá otázka. Co je u tebe klíčové k získávání těch milionových zakázek? Protože firmy, s kterými spolupracujete, patří v Česku nebo v Evropě k těm největším. Proč si vás vybírají a jak je dokáže získat? Já to snažím si v hlavě rekapitulovat. Jo. Čím vším to je? A hlavně to tak jako nebylo hrozně dlouho. Fakt hodně dlouho. Tohle se změnilo poměrně nedávno. Tak no, co ti k tomu pomohlo? Teď jsou to jako věci, které můžou znít jako paradox, ale tím, že jsme jako dali vnitřní odvahu zdražit třeba, tím jsme si vytvořili nějaký jako prostor vlastně dělat kvalitně. Protože najednou jako nemusím úplně šetřit na lidech, na čase, který tomu projektu věnujeme. Takže třeba jako zdražení bylo jako velký, jako klíčový krok. Ale ne jako jediný. Stejně myslím si, že všechno to stálo na tom, jako co si o nás myslí naši stávající klienti. Takže jak jsou spokojení ti klienti. No ale pokud jako se tendruje projekt a vítězí ten, kdo má nejnižší cenu, tak jako to asi nebude největší kvalita, takže ten klient asi nebude ani úplně spokojen a nebude potom o tobě jako hlásat, jako, že jsi dobrý a nepřitáhne to ty klienty. Takže je to takové jako zamotané kolečko, jako problém slepice vejce, který se asi nedá jako chytnout za jeden konec. My jsme prostě se nějak snažili vyřešit všechno. Prostě ty zakázky dělat jako s vyšší cenou, no, i když v těch tendrech prostě můžeme prohrávat, snažili jsme se vždycky něčím odlišit, ať už způsobem, jak vůbec jdeme do tendru, a to je jako nadlouho to vysvětlovat, ale jako my třeba většina, tak jak to dělá většina trhu, jako pošle nějakou nabídku, tohle řešení, co vyptáváte klienta, je za tolik peněz, jo, ale takhle to jako vůbec nedává smysl, jo. Ten klient vůbec neví, co chce, většinou si vysní nějaký jako zámek zlatý, který ve výsledku nikdy se nebude realizovat. Jo. Takže jako rovnou řekne, jo, takhle to nedělejme. Pojďme si říct na rovinu, co je pro vás důležité, jako pokládat dobré otázky, jo, sedět dva dny s tím klientem a tam si třeba tu důvěru už získáme. Pak je to produkt, důvěra v produkt. Jo. My jsme jako začali v agenturním biznise, který se točí ale kolem softwaru a kolem produktu, který vlastně jádrem toho, jak nad tím produktem postavíš jako všechno ostatní a ty firmy to dřív neviděly, jo. Ale jak už jsme o tom začali jako mluvit, že vlastně jako technologický dluh je jako největší problémem firem, tak jako začnou nad tím přemýšlet. Aha, takže vlastně, když hledám dodavatele, potřebuji takového, který jako má dobrý software, dobrou platformu, takového, který už udělal podobně velké projekty a takového, kterému můžu věřit,
A o důvěře se pak můžeme bavit dál, co to všechno znamená, od open sourceu přes totální otevřené jako timesheety, co pro ně děláme a tak dál. No a tahle kombinace jako musí vyjít. A tohle jako ani nebude levné. A přitahuje to potom jako jiný typ klientů, než třeba pro které jsme dělali kdysi. No. Ještě možná v jedné větě, co je technický dluh? Jo, ten, když mluvím já o technickém dluhu, tak si představuji jakoby jako zastaralý software, říká se tomu taky legacy, který jako nějak vznikal dlouho, hodně se přepisoval, tak nějak ještě jako jeden vývojář pak odešel, začal druhý, že to nemá jako fakt jako vysoký standard kvality. A používá to i staré technologie, jo, typicky Shopsys operuje na trhu jako e-commerce řešení, takže typicky jako když někdo vyvinul e-shop před 5 lety a pak už se to jenom nějak dopisovalo, no, tak to je špatný. A ten správný přístup je jako moderní platforma, upgradeovat tu platformu, každý vývojář, který do ní šáhne, prostě kontrolovám code review jinými vývojáři a sadou jako 5 úrovní automatických testů, které prostě ověří, že to dělá jako kvalitně vlastně. Jo. Že tohle zaručí, že potom 7, 8, 10 let jako pořád na tom jednom kusu softwaru, který už jako bude mnohokrát změněný, už jako přepisy, upgradey a tak dál, ale že pořád jako vychází z toho jednoho, tak to je přesně ten opak technologického dluhu. Ale tak tohle to přece už je nějaká konkrétní věc, to není to, proč si od tebe lidi koupí zakázku za několik milionů. No, jako není a je, jo, to jsou jako dílky pucle nebo jako Lego, že všechno se skládá jako z mnoha věcí. A to by bylo jako dobrý se ptat těch klientů, jo. Já můžu odpovídat jako za ně, proč si myslím, že si nás vybírají a je to jako kombinace mnoha věcí, jo. Jak jsem zmínil, toho produktu, té kvality už odvedených zakázek, té důvěry, určitě nějaké image a brandingu toho, co děláme, naší otevřenosti, co jako komunikujeme trhu, jaké aktivity na něm. Je to jako hrozně moc věcí a nikdo ti neřekne, že pro tuhle jednu konkrétní jsem se pro vás rozhodl. Jo. Fakt je to pro ten set těch věcí. Že to je spousta energie na všechny směry a pak doufá, že se to vyplatí. Jo. To jsme už zpátky u toho, jako těch investic do všech směrů. A takže třeba to nějak jako dělat rozumně a intuitivně. Mě hodně překvapila ta tvoje otevřenost třeba, protože já si pamatuju, že před pár lety, jak jsme spolu konzultovali nějaké problémy v rámci podnikání a nějaké výzvy, tak ty jsi byl hodně otevřený v tom, jak jsi třeba řešil investiční jednání, jak máš napsané smlouvy, anebo jsi mi ukazoval, kdyby, jak nastavuješ platy, konkrétní částky, jako věci, které si nemyslím, že by každý byl ochotný ukázat. Hmm. Ještě zvlášť v té době jsme byli v celkem konkurenčním postavení. Hmm. Kdyby co, čím to, že vůbec něco takového ty jsi ochotný udělat? A myslím si, že to děláš napříč veškerou komunikaci. Ať už to jsou zaměstnanci, ať už to jsou investoři nebo partneři. Tohle je hodně zvláštní na době. Já, mi to třeba nepřijde, protože se obklopuju lidma, kteří to mají vlastně podobně, takže nevím, co je na tom jako až tak zvláštní, ale jako proč to takhle jako chci dělat je, že spoluprácí jako lidská civilizace jako vždycky dosáhla toho více, než jako když se ty kmeny jako v té džungli jako spolu jako bojovali, že jako když mají větší cíl, jako je třeba jako zastavit kácení dnešních pralesů, tak i ty kmeny, které se po staletí jako zabíjely najednou, jako dokážou vytvořit jako silný celek a postavit se proti ropným společnostem. Jo? To říkám jako příklad, jo? Ale je taky mému srdci blízký, protože jsem tam cestoval. No takže, takže jako proč nespolupracovat i s konkurenty? Ne všichni o to stojí, jo? To je pravda. Taky jako jsem narazil někdy, ale jako kdo o to stojí, tak pojďme radši spolupracovat. Spolu vždycky vytvoříme více. A myslím si, že spolupráce se dá vždycky nastavit tak, aby jako z toho benefitovali všichni. Ať už jako zjištně od začátku to tak nastavit, anebo nezjištně. I to jako generuje spoustu potom různých výhod pro všechny strany. A stalo se ti někdy, že třeba tenhle ten otevřený přístup by se ti vymstil? Stalo. A i tak to tě neodradí? No. Ne. No, stalo se mi přes nějaký otevřený přístup, když jsme začali točit, jsem ti vyprávěl o tom, že někdo přitáhl celý tým, prostě lidí v nějaké době, kdy jako jsme byli dost jako i na hraně jako financí a tak dál, takže jako i chápu, proč ti lidi odešli, proč ti lidé odešli. A, no ale přesně to bylo to, jako pak mi
i lidé mi blízcí z toho jako našeho managementu Shopsisu, jako já, tady jsme to trošku přehnali, ne? Jakož takhle se s nima kamaradičkujeme, jo, nebudu jmenovat. A přitom měli se, co nám udělali. Já říkám, a co, tak příště jako už se zavřu před každým? Jako, no, tak máme tady nějakou zkušenost. No a jak jsem zmínil, každá jako špatná zkušenost jako tě může posílit, když chceš. Takže jako ve výsledku to, že ten tým odešel, uvolnilo cestu jako novým lidem, kteří dorostli ještě do větších kvalit, než měl ten tým. Dneska to takhle hodnotím. Takže vlastně všechno se děje pro nějaký účel a to nechci se tomu bránit. Tak jasně, že se občas zase spálím, ale jako těch benefitů, které to přinese, je nespočetně více. Jako je mi jasné, že znám to, že ta situace není jednoduchá v tu danou chvíli, ale zpětně už na tom, jak se na to díváš, tak jde vidět, že jsi ochotný si projít čím je třeba a nebráníš se tomu, nesnažíš se tomu vyvarovat, jsi asi opravdu ochotný si to protrpět, což třeba za mě je neskutečně důležitá část v tom biznesu, ať už někdo podniká nebo manažuje ten tým, být ochotný si protrpět ty problémy a vyřešit je. Určitě jsi musel narazit na nejrůznější nějaké výzvy, když jsi jednal s investory. Protože ty jsi přešel z agenturního biznesu do něčeho produktového, kde jsi potřeboval cizí kapitál. Ano. Možná než nějaké technické detaily, proč jste zvolili produkt a tady tohleto, tak mě by hodně zajímalo to jednání s tím investorem, které vedlo k získání toho kapitálu. A i možná z toho důvodu, že třeba většina lidí si myslí, že když získají více peněz, více kapitálu, tak to je ten úspěch. To už je samotné pro ně ten úspěch. Jak to máš postavené ty ve firmě? Je to asi nějaký dílčí úspěch, protože je to verifikace toho, že tomu nevěříš jako ty, že nejsi ten šílenec. Jo? A zároveň je to nějaká verifikace pro ten tým. Jo? Když jsme se tu bavili o tom jako o těch diskomfortech a že mi to jako nevadí jako mimo komfortní zónu, ne všichni s tím musí být OK, jako já. Hodně lidí kolem sebe do té mimo komfortní zóny jako vlastně dostávám. A cením si toho, že jako to, víš, ustojí a že tak jako to vydrží. A stejně tak, když jsem jim řekl, hele, s firmou mám takové plány, prostě chci mít skvělý produkt, ten produkt bude něco stát, aby jsme s tím produktem jako mohli na více trhů, tak musí být fakt špičkový. Nejde to bez dalších peněz. Jo? A teď jako já jsem byl jediný vlastník té firmy, všichni jako měli jistotu, že u mě, jako, co mě znají, ví, jak se budu asi chovat příštích mnoho let. No a teď najednou má přijít někdo zvenku, jak se báli, jako kdo to bude, jak to změní naši firmu. Kdyby se jich zeptal dneska, tak řeknu, podle mě to nezměnilo jako nijak tu firmu, protože jsem chtěl zvolit takového investora, který vlastně bude jako více oporou, a nejen tou kapitálovou, ale jako i toho know-how, než někoho, kdo by jako fakt jako do toho hodně chtěl mluvit a teď to ohýbat do nějakých směrů, což asi každý nemá to štěstí. Já jsem ho měl, ale od začátku jsem se tak nastavil. Nebylo tak, že bych úplně chodil jako po všech investorech a klepal na dveře a ukazoval jim jako náš pitch deck, jak je dneska zvykem, s krásnými grafy. Já jsem teda ten pitch deck měl, jo. Ale upřímně, jako Ondra Fris, když jsme se sešli, ho ani neviděl. Jo. To je jako na tom největší sranda, že my jsme do nás investoval Incoming Ventures a Reflex Capital a vzniklo to tak, že prostě jsem se zmínil kamarádovi Honza Laštůvka Monkey Data, že mám takovou nějakou vizi. A on řekl, hele, slyšel jsem, že Adam Kuřok, taky z našeho regionu, teď pomáhá někomu jako budovat nějaký fond. Slovo dalo slovo, sešel jsem se s Michalem Mičkou, který budoval to Incoming Ventures, dneska už dělá Capital to Human, takže už se zabývá jako více fashionem. Skoupili nějaké fashion brandy a chce to jako konsolidovat a s tím růst. Takže nakonec jako opustil i Shopsys, překoupil to od něho Reflex Capital zpátky, že teď mám jako jediného investora. No ale vrátím se k tomu jako tomu zajímavému, že vlastně Michal říkal, jako to, co tu částku, kterou požaduješ, což mimochodem bylo 1 milion euro, jako je docela moc. Jsi OK, když to bude v nějaké koinvestici? Já říkám, jako když to bude někdo, koho chci, ten koinvestor, tak jo. A on říkal, a koho jako si představíš? Jo? A první jméno, co mi napadlo, bylo Ondřej Fritz, protože e-commerce trh, protože mall, takže je nám to blízké, protože už jsem jako měl, byť jsem ho osobně neznal, nějakou jako tušení asi, jak je nastaven. A jak jsem tohle zmínil, Michal Mička ani neznal, ale zavolal mu,
domluvil zkusku, sešli jsme se a říkám, Ondra nechtěl vidět ani žádný pitch deck. On si prostě, tak jak se mě ptáš ty, tak se mě ptal, jako, co vlastně chystáme, proč to bude fungovat. Takhle jako to vzniklo. No. Asi trošku nestandardně než jako většina příběhů investorských. No. Co si myslíš, že toho Ondru přesvědčilo? Protože z toho, jak já znám Ondru a toho neznám tak dobře jak ty, tak on je celkem tvrdý investor a v těch vyjednáváních si myslím, že si umí prosadit svou a nechodí do projektů, v kterých nevidí smysl nebo které jsou třeba úplně na začátku. Takže čím si mu ty ukázal, že jsi pro něho zajímavý? Jako je to spíš otázka na něj, ale jako tím, že ho znám a jako mnohokrát jsem se s ním o tom mohl bavit a nejen jako o nás ve Shopsisu, ale i o jiných projektech, kde investoval, tak jako vím, že sází na lidi. A první moment byl asi, že vsadil jako na mě, že viděl, jako, že už tu budu nějakou firmu, která jako vybudovala už silnou pozici, byť agenturní, že má jako dobré dispozice jako to tlačit v ten produkt a viděl, že jako jsem ten typ, co tím, že to je ochoten dělat tolik let, jako byl ochoten dělat tolik let, že asi budu ochoten to ještě jako hodně let jako tlačit, takže myslím, že jako spíše věřil tomu, no a jako a určitě tam musela být i ta jeho víra jako vlastně v celou tu vizi, ten produkt, ten trh on znal, oni v MOLu vyvíjeli tu platformu in-house, prostě stalo to spoustu peněz, spoustu cest udělali špatných, no a jako je to sranda, jak to dopadlo, jako on má postavený power team, tomu říká, jako série advisorů, kteří jsou jako vlastně v tom fondu nějak zainteresováni a radí těm projektům. Ale na výzvu těch projektů, nebo projektu jako startupů, já si moc nenazývám startup, ale prostě těch firm. Takže my tam potřebujeme konzultaci technickou, obrátíme se Michal Táborský, bývalý CTO MOLu. Zná všechny ty naše problémy, které máme, protože si je zažil. A zná ty problémy i těch, které nás čekají, jo? Protože jako naši klienti rostou čím dál více, takže jako nás ještě čekají jako nějaké výzvy. Nebo tam máme Eduarda Míku, který zase dělal agenturní biznis, ale jako o škálu vyšší než je ten náš. Jo? Má tam Pepu Chvojku a další prostě na finance, na HR a tak dále a tak dále. Takže když potřebujeme, tak se jako můžeme zeptat. A jako je to jako zadarmo, není to tak, že bychom museli si najímat jako, víš, odborníky na trhu a ptáš se někoho, kdo má jako stejný zájem jako ty. Všichni máme zájem, jako aby ta firma byla úspěšná, takže ti jako neporadí špatně, nebo ti neporadí tak, jak jako s mnoho poradců ti řekne, jak jako můžu dělat tohle, můžu dělat tohle, a tak jako opatrně, že jo, aby, protože tam oni tu odpovědnost moc nemají, ale jako tíhle advisory tu odpovědnost mají stejně jako my, jo. Takže ta jejich rada je většinou jako velmi použitelná. Doporučil by si každému podnikateli získat investora, nebo si myslíš, že jsou určité fáze, ve kterých to má smysl? No, asi bych to nedoporučil každému, je to asi případ od případu a fáze od fáze, jak říkáš. Jako já jsem si vůbec nedokázal třeba před 5 lety představit, že by měl investora. Já jsem tenhle mindset vůbec neměl. Takže v té době bych ti řekl, že jako ne, firma by měla růst jako organicky, nějak to jako zvládat. Dneska si to nemyslím. Jo. Dneska jako by jsme nebyli tam, kde jsme, kdyby jsme neměli jako možnost vlastně té spolupráce, ať už té zkušenostní, toho know-how, tak i těch financí, které jako díky Reflexu máme. Takže teď jako můžeme jako rychleji vlastně. Takže je to přístup k tomu cizímu kapitálu, který umí smysluplně využít a mít i lidi, od kterých se můžeš učit, bez toho ega opravdu říct si o nějaké poradenství od zkušených lidí. Asi jsou i fáze, kdy už fakt jako potřebuješ jenom peníze, že už jako nepotřebuješ takhle strategického investora. Asi všechno je možné, takže jako nic nechci škatulkovat. Ve fázi, v jaké jsme my, jsem prostě hledal ideální tu kombinaci jako těch peněz, ale i těch zkušeností. A i nějaký ten jako lidský přístup, ne ten instituční, jo? Že prostě se domluví nějaké jako term sheety, nějaké smlouvy, jak, jako termíny, kdy se vyplácí, co podle čeho. Já prostě chci fungovat, že když je nějaký problém nebo nějaká výzva, cokoliv, že prostě můžu zvednout telefon a těm lidem zavolat a říct, a jako sice máme nějakou takovou domluvu, ale teď prostě dělej, máme tady jako 5 zakázek před podpisem, ale jako cash flow nám došel. Jako pomůžeš nám? No, pomůže. Jako sama asi všechno není jako vždy, to nebude platit, ale jako když je ten vztah otevřený, což se snažím jako s těmi investory mít. I nad rámec jako zvyklostí, nebo
Bavil jsem se třeba jako s vlastníkem, s foundry jako jiného projektu, který je ve stejném fondu a jsem říkal, my posíláme jako měsíčně třeba report, jako, nejen jako ten finanční, ale jako takové informace, co se u nás stalo. My se s těma lidma potkáváme jenom tak, jako aspoň co 2-3 měsíce někoho z nich vidět a povykládat si. A my třeba říkali, tohle my vůbec neděláme. Říkám, tak jako to nemusíte dělat, ale jako já chci mít tu druhou stranu, to je můj partner vlastně, jako informovanou v tom, co si prožíváme, ať nic pro ně není překvapení. Ale jako je pravda, že na té druhé straně to musí být chtít vyslyšeno vlastně, že to někoho zajímá, což jako v Reflexu ty lidi to hodně zajímá. To se mi líbí, že oni se jako většinou full time, ne vždy, ale jako většinou i ti advisory jsou full time dedikovaní prostě pro ty jako projekty, skoro full time, takže jako jsou i hladoví jako po těch informacích a jako rádi pomáhají. To se mi líbí. A není to tak, jako, že by to bylo úplně na denní bázi, zase ať to nezní jako nějaký extrém. Chápu, ale tak jak s tím klientem máš to postavené na té vztahové rovině, na té důvěře a že opravdu otevíráš ty karty a pak, když je problém, tak ti to umožňuje získat tu pomoc. Cítím to stejně, jako někdo mi řekl, nevím kdo, a možná se to jako opakuje různě a často, že jako, vztah s investorem je něco jako manželství, ta povaha jako jiná, že jo, s manželkou a s investory dělám je úplně jiné věci, ale jakože jsme v nějakém vztahu, který jako je na dlouho. No, já si s manželkou chci být mnohem déle, ale jako navždy nejlépe, s investorem tak asi navždy nebude, protože máme nějaký společný cíl, že tu firmu jako dobudujeme do určité fáze a pak jako vlastnicky převezme někdo jiný, ideálně zase někdo strategický, kdo ještě jako dá více jako energie a možností a synergii a tak dál. No ale tak ve výsledku je to jako totéž. Je to na důvěře. Ale ten přístup s tím převzetím by se manželce asi moc nelíbil. Ne, kdyby si aplikoval doma. To ne, to by se nelíbil ani my teda. Že nemáš plánu doma nic outsourcovat, tak jak ve firmě. Ne, žádné delegování. Tam si to držím sám rád a myslím, že i žena je ráda. A možná poslední věc na závěr. Je něco, co by si změnil? A teď nemyslím to manželství, ale v té firmě. Jasně. Třeba za těch 17 let, ať už ve výběru nebo přístupu k investorovi, k lidem, a je jasné, že chybami se člověk učí, ale něco, co by si třeba udělal jinak, jako doporučení. Máš něco? Mnoho věcí bych udělal jinak. Ale to neznamená, že jako některých lituju. Já nelituju vlastně ničeho. V každý moment jsem se snažil dělat to nejlépe, jak jsem uměl. A takhle to cítím i na všech lidech jako kolem mě. Jo? Že jako můžu jim něco jako vyčítat, ale ve výsledku vím, že udělali nejlépe, jak uměli. A že jsem jim k tomu mohl dát třeba já i jako víc jako možností, víc feedbacku, víc posunu a tak dál. Takže jako nevyjmenuju ti jako konkrétní kroky. Bylo jich bych fakt jako hodně. Hodněkrát jsme se spálili. Ale vždycky z každého toho spálení se chci něco naučit. Abych se nespálil znova. A taky jako se chci jako učit od toho, kdy se spálil někdo jiný, ať to nemusíme opakovat my. A tenhle jako, tohle myšlenkové nastavení chci, ať se šíří firmou. A to jsem možná jako vždycky tak na to netlačil. Jo, že jsem tak nechával dřív tu firmu žít třeba volně. Jo. Jako já ji nechám pořád žít volně. Ale víš, že myslím, jako když někdo měl jako jiný přístup, že třeba nechtěl moc spolupracovat, nebo někdo je jako třeba jako solo hráč, jo, nebo někdo jako je pesimistický hodně. Jako říká se, ta firma by měla být jako namíchána z mnoha osobností, ale i tak tam musí být jako nosné prvky u všech těch jedinců vlastně podobné. A to třeba bych hlídal dneska více. Jo, takovou tu firemní kulturu, ty firemní hodnoty jsme začali jako silně strážit a budovat fakt až taky třeba ty 4 roky zpátky. Jestli je to náhoda, když se jako i ta firma jako totálně jako zlepšila i finančně, i profesionálně, nebo to spolu souvisí, to už dneska nerozklíčuju. Ale určitě bych to dělal už od začátku dneska. Tak to je super. Já ti děkuju za znovu otevření karet a tvého přístupu, protože si myslím, že spousta lidí se z toho může naučit. Nejenom poučit třeba z těch chyb, ale za mě mindset je to, co potom diktuje ty výsledky a jestli udržíš ten krok, jestli vytrváš, když jsou ty problémy a jestli skrze prostě tu osobnost získáš třeba toho investora a ty zákazníky. Takže děkuji ti za tvůj čas. Já děkuji za pozvání. A děkuji vám a budu se těšit u příštího videa. Naschledanou. A jestli vás zajímají tyto témata, jak získávat investora, jak podnikat, přístup k podnikání, tak nám určitě napište do komentářů. Děkuji vám.